V dnešním Čau lidi uvidíte, proč si můžeme dovolit snížit daň pro všechny zaměstnance, proč je důležité nenavyšovat daně živnostníkům a proč je to výhodné pro všechny zaměstnavatele. A proč si to můžeme dovolit, protože máme jedny z nejlepších financí v Evropě. Tak se dívejte, je to důležité a konečně se dozvíte tak, jak to skutečně je. Vážení spoluobčané, dámy a pánové, vítám vás v mém pořadu Čau lidi. Chtěl bych vám vysvětlit, co se vlastně minulý týden ve sněmovně stalo. No stalo se to, že jsem předložil návrh, který je výhodný pro všechny zaměstnance, pro všechny živnostníky a pro všechny zaměstnavatele. A proč? Protože jsem navrhnul snížení daně pro všechny zaměstnance. Snížení daně z 20,1% na 15%. Pro zaměstnance, kteří jsou v soukromých firmách nebo státních firmách, zkrátka pro všechny zaměstnance. 4,5 milionu zaměstnanců. A pokud Senát to nevrátí, tak 2 roky máte garantovaný vyšší příjem o 7% čistého. To znamená, že například, kdo bere 20 tisíc, tak dostane navíc za rok 12 168. Například učitelka tady by mohla dostat měsíčně navíc 2028 korun, to je 24 336, nebo policista až 30 tisíc. Takže hasič, záchranář, zkrátka všichni by dostali víc peněz. Já si myslím, že si to zaslouží, protože je důležité, aby lidi se nebáli budoucnosti, aby skutečně měli jistotu, že budou mít ty příjmy a že to nebude mít negativní dopad na jejich rodiny, a proto jsem to navrhnul. Zároveň ten návrh de facto zabrání navýšení daně pro všechny živnostníky. Protože kolega z vlády, pan Hamáček, navrhnul 19%. To by znamenalo navýšení daně pro živnostníky z 15 na 19. A my nechceme navyšovat daně pro živnostníky, protože právě v tomto období samozřejmě mají velké problémy. Jako my jsme zavřeli některé provozy kvůli koronaviru a my nechceme, aby jsme navyšovali daně. A za třetí, všichni zaměstnavatelé de facto ušetří, protože nemusí navyšovat mzdy z jejich prostředků. Samozřejmě to jsou peníze, které jsou díky vám, díky daňovým poplatníkům. Takže si myslím, že ten můj návrh je nejlepší, protože zaměstnanci dostanou navíc peníze, živnostníci nebudou platit vyšší daně a zaměstnavatelé zkrátka nemusí dávat ze svých prostředků navýšení mest. Já bych chtěl ještě říct, že ty návrhy, které tam byly jiné, to znamená ta sleva na dani, tak chtěl bych zaprvé říct, že ta dnešní sleva ve výši 24 840 korun nás stojí ročně 130 miliard. A tyto návrhy jsou zbytečné, protože jsou vlastně duplicitné. Tím mým návrhem řešíme všechno. A navíc tyto návrhy de facto ještě prohloubí deficit o 35 miliard, to znamená, že ten návrh Pirátů je trvalý, to znamená, ten můj návrh je na 2 roky. Návrh Pirátů znamená, že ta sleva na poplatníka by byla ročně 165 miliard. A to si myslím, že není dobře a je to úplně zbytečné. Navíc ta sleva na poplatníka vůbec nepodléhá testům sociální potřebnosti. To znamená, že i lidi, kteří mají větší majetek, ji dostanou. Nebo v minulosti se tam dělali různé, řekněme, fiktivné záležitosti, takže se to dá zneužít. Proto já jsem dneska ráno psal předsedovi Senátu, panu Vystrčilovi, který mě vyzval na Twitteru, že je připraven jednat a proto, pokud samozřejmě se domluvíme a my jsme připraveni s paní Schillerovou, půjdeme s ním jednat a budeme přesvědčovat Senát, hlavně teda samozřejmě ODS a já doufám, že teda ODS, Senátu a v parlamentu je stejná ODS, že by to měli teda podpořit, měli by podpořit to snížení daní a měli by podpořit to, že ten skutečně návrh Pirátů, který vlastně prohlubuje deficit rozpočtu o 35 miliard,
je zbytečný a ta sleva, kterou máme doposud, je dostatečná. Já bych chtěl vysvětlit jednu věc, protože my stále v mediálním prostoru slyšíme, že jak jsme na tom špatně. Je to nepravda. Prosím, nevěřte tím lidem, kteří říkají, že máme rozvrat veřejných financí. Je to normálně nepravda, je to lež. V televizi vystupuje plno lidí, kteří jsou teoretici, kteří nejenom nebyli ve firmách, nebyli ani na pozici ve financích, státních financích, nebo ministrem financí. Ani neznají evropské finance. Tady znovu ukazuju, že naše finance jsou jedny z nejlepších v Evropě. Dokonce, když to porovnám na počet obyvatel a naši ekonomiku, tak jsme nejlepší za minulé období a tento rok budeme stejně dobrý, asi se Švédskem nejlepší. Takže není důvod se obávat toho, že by v budoucnosti nebyly peníze na důchody, nebo na platy, nebo na investice. Příští rok máme rekordní investice, že prosím vás, všude vidíte, že se staví, hlavně stát. Dálnice, železnice, opravdu se nádraží a tak dále. A samozřejmě všichni zapomněli na to, co bylo v minulosti. A respektive tenhle obrázek vám, tenhle ještě lepší. Jak to bylo v minulosti s naším zadlužením? Tak pokud dneska ČSSD má nějakou starost o zadlužení, tak bych jim připomněl, že když byl ministr financí pan Sobotka, tak nasekal dluh 400 miliard a ještě inkaso z prodeje z gázu, který prodal pan Gregor a pan Zeman, taky utratili. To měl být základ důchodového účtu. Z těch hlavních kritiků dneska je kdo? No přece pan Kalousek, ten nejvíc o tom mluví. A kde byli všichni ty, kteří to kryli? Kde jste byli, když tady tenhle dluh stoupal? A stoupal a stoupal. Kdo křičel? Nikdo. A potom přišel Babiš a začal ten dluh snižovat. Jsem jediný ministr financí v historii samostatného Česka, který snižoval dluh absolutně o 60 miliard a vůči HDP tady jsme to snižovali. A paní Schillerová pokračovala. Tak prosím vás, neříkejte, že máme rozvrácené finance. Máme nejlepší finance v Evropě. Veřejné rozpočty ještě lepší. Není to pravda. A proč to říkají? Víte proč? No protože za 10 měsíců jsou volby. A znovu je potřeba lidem vymývat mozky a říkat, že Babiš chce rozvrátit finance. Ne, finance nám teďka naboural covid. Jinak bychom pokračovali v znižování toho dluhu. My jsme se dostali koncem minulého roku na 28,5 a teďka to bude víc, ale bude to stále méně, než jsme začínali. Takže tady stále jsou v mediálním prostoru nepravdy a o tom mluví různí teoretici. Samozřejmě jsou zváni, protože tam je garance, že budou proti Babišovi. A ten, který rozvrátil ten finance, pan Kalousek, který pokračoval. Přišla krize 2009, souhlasím. Ale on způsobil tu další krizi. Když už všude rostly okolní země, tak vzal lidem peníze. Policisté neměli ani na naftu. Důchodci měli smůlu. Zaškrtil platy. A způsobil další krizi. A to je pravda. A tenhle člověk má tu drzost dneska někdy vystupovat a nás kritizovat ve sněmovně. To je neuvěřitelné. Jo? Takže znovu opakuji, naše veřejné a státní finance jsou ve skvělé kondici. Dostali jsme znovu rating. Stejný. A všichni viděli, jaký máme rozpočet. A samozřejmě máme tento rok schválený nějaký deficit. A deficit je 500 miliard, ano, to stále opakuji, ale deficit. Tady naposledy 19. listopadu byl 308 miliard. A co je zajímavé, že propad DPH je například jenom 3,1 miliardy. To je skvělé. Já vám všem děkuju. Všem, kteří nakupujete. Utrácíte peníze. Nemusíte se bát utrácet peníze. Nemusíte. Protože je tady perspektiva. Já jsem přesvědčen, že za 2 roky
se znovu vrátíme, ale my už teďka jsme v těch nejlepších pozicích. Nejnižší nezaměstnanost a jeden z nejmenších dluhů. Takže není důvod se bát. Takže prosím vás, nenechte se strašit. A kde na to vezmeme? No tak já vám to řeknu. Evropské peníze. Za období 2014 až 2020 nám přijde ještě 300 miliard. Na období 2021 až 2027 dostaneme 963 miliard na granty. Z toho já svojí urputností jsem přivezl navíc 42 miliard a 415 miliard na půjčky. Takže prosím vás, ten dvouletý výpadek, ty superhrubé mzdy, teda respektive snížení daní, jo, protože superhrubá data vám asi nic neříká, ale snížení daní pro všechny my pokryjeme z evropských peněz. Vždyť proto ta Evropa to dělá. Fond obnovy. A já se ptám, kde byli všichni ty kritici, kteří teďka kritizují, že si vememe nějaké půjčky. Kde byli, když Evropa ohlásila Next Generation Fund? Víte, kolik je to peněz? 750 miliard euro půjčka celé Evropské unie? 20 250 miliard. 10 nul. 20 250 miliard si půjčuje Evropa. Všichni si půjčujou. Všechny státy. A my stále z toho vyjdeme jako jedni z nejlepších. Takže prosím vás, fakt nemusíte mít žádné obavy. Věřte mi. Já jsem to dokázal. Tady mám. Jsem se ještě díval. Když jsem byl ministr financí, všechno jsem zadokumentoval. Toto jsou moje výsledky. A toto je celkový moje bilanční schůzka s premiérem bez premiéra. Teď na mě vyrazil Sobotka z vlády, tak jsem si to udělal sám bez něj. Tady je všechno napsané, co jsem udělal. Boj proti karuselovým obchodům, kontrolní hlášení, EET, daňový raj v Praze a milion dalších věcí. Boj proti hazardu. Takže veřte mě. Já to mám za sebou a pokud já budu ve vládě po příštích volbách, tak samozřejmě udělám všechno proto, aby jsme znovu se vrátili, kde jsme byli předtím, kde bychom byli pokračovali. Tady jsou různí odborníci, kteří říkají, že co bude v roce 2070. Prosím vás, já nevím, kdo ví, kdo bude ve vládě, příští vládě, příští rok. A ten, kdo tam bude, tak řekne, jak to bude vypadat v roce 2023. A pokud někdo ví, jak to bude v roku 2070, tak mu gratuluju. Já dneska nevím, sice já vím, jaký my budeme program. A my řekneme občanům, ano, za nás byla ta prosperita. Za nás. Když jsme začínali, byl důchod 10 962 a příští rok bude 15 377. Ano, kolik se zvýšila průměrná mzda? O 10 000. My máme jasné výsledky, které můžeme zdokumentovat. Proč máme tento rok deficit? No, protože jsme poskytli k 31.10. celkově pomoc, včetně půjček, 224 miliard. Vždy to každý vidí, kam to jde. My jsme vždycky jako hnutí ANO chtěli snižovat daně. Já vám jenom připomenu, které jsme v minulosti snížili. Zvýšení slev na děti a školkovné. A taky vrácení slevy na daní pracujícím důchodcům, co naši předchůdci vzali a tak dále. Tady mám kapitálové výdaje na příští rok. 187 miliard. 187 miliard. Jo. Příští týdnu bude Havlíček otvírat další úseky nových dálnic. Takže já prosím vás, já znovu opakuji. Nemusíte mít žádné obavy o tom, jaké budou naše finance. Jsem o tom přesvědčen, že budu jedný z nejlepších. Co se týče důchodu, tak samozřejmě jsem velice rád, že pan prezident schválil 5000 korun pro důchodce, bude se to vyplácet od 1. prosince. A samozřejmě, ano, stojí to 15 miliard, ale my máme prostor. A naši důchodci si to zaslouží, mají vyšší životní náklady. A pokud já budu ve vládě, tak důchody budou růst. Tak, jak rostly doposud. A připomeňte si, co bylo, než přišel covid. Takže můžu tady ukázat, jak to je s těmi důchody, jak to stoupalo, aby si to připomněli někteří.
Vždycky jsme chtěli podpořit důchodce. Já myslím, že to zaslouží a je to dobře. A my jsme na to vytvořili prostor. Teďka bych chtěl vám říct něco, co vlastně je dáváno do kontextu se snížením té daně. A to je samozřejmě samospráva. Když skončily krajské volby, které jsme vyhráli, tak co se stalo? Kde mohly tradiční strany nás obešly. Dokonce v Karlových Varech tam je snad 10 stran, které nás obcházejí. A teďka mediální prostor říká, že přijde o peníze. Ale vlastně zapomněli říct, co všechno naše vláda a předcházející vláda pro ně udělali. Příjmy obcí se od roku 2013 do 2019 zvýšilo 104 miliard. Příjmy krajů od roku 2013 do 2019 o 100 miliard. V červnu měli kraje na účtech, včetně příspěvkových organizací, 79 miliard a obce 267 miliard. A my jsme, prosím vás, v tomhle roce poskytli kompenzační příspěvek 1250 korun na obyvatele, to je 13,4 miliardy. Dali jsme další dotace obcím, to je 29,8 miliardy a krajům jsme zaplatili 21,6 miliardy. Takže samozřejmě nastalo to, co jsem si myslel, že to nebude o reálních číslech, ale o politice. Takže pokud samozřejmě nás kritizuje člověk, který se styděl kandidovat za ČSSD, jo, a vyzývá ČSSD, aby odešla z vlády a stále dokola, no tak jenom když se podívám na Pardubický kraj, tak od roku 2013 do 2019 ten kraj dostal v příjmech, má větší příjmy o 6,1 miliardy a má na účtech 2,6 miliardy. Takže my jsme připraveni normálně seriózně diskutovat. Hlavní město Praha, víte, kolik má na účtě? 87,7 miliardy. A od roku 2013 do roku 2019 se zvýšily jejich roční příjmy o 32 miliard. A střední Čechy, které taky v médiích si stěžujou, že nemůžou investovat, co je absurdní, tak mají porovnání s rokem 2013 vyšší příjem o 15,3 miliardy a na účtech 3,7. Tady se můžete podívat. Příjmy obcí a krajů dohromady, jak to stoupá. Ano, takhle. Tady se můžete podívat na příjmy krajů celkem. 100 miliard navíc. Můžeme se podívat na zadluženost krajů a zůstatky, jak to vypadá. Zůstatky na účtech, zadluženost. Obce. Úplně stejný. Ano. Zůstatky na účtech nahoru, zadluženost dolů. Vývoj příjmu obcí. Takže já, to jsou jasné čísla. A my samozřejmě chápeme, že snížením ty daně přijdou o peníze, ale my chceme seriózní debatu. V minulosti, když byli hejtmani z jiných politických stran, ministr financí, tak například na dvojky, trojky nikdy nedostali peníze. Až za mě, jako ministra financí, s ministrem dopravy, Ťokem, jsme to udělali. Takže já bych byl velice rád za tu debatu, aby byla ta debata seriózní, aby to nebylo skutečně jenom politika, aby se to nezneužívalo a neříkalo, že se nemůže investovat a tak dále. My jsme připraveni samozřejmě o tom debatovat. Z těch dalších věcí já bych chtěl jenom připomenout, že my samozřejmě pracujeme intenzivně na tom, aby nám Evropská komise schválila podporu pro podnikatele a umělce z oblasti kultury, provozovatele malých hudebních klubů, festivalů. Ano, jsou tam dvě výzvy za 900 milionů. Čekáme každou chvíli, komise se stále doptává na nějaké podrobnosti, ale je to na dobré cestě, tak bych sem chtěl samozřejmě všechny z hudební, teda kulturní branže uklidnit. No a na závěr bych chtěl něco ke covidu. Poslední informace ohledně chytré karantény. Myslím si, že to, co tam dosáhli kolegové od Vlada Dzurilly, je skutečně skvělé. Dneska sebereportování, už je 100 000 předvyplněných formulářů, e-rouška, 1,4 milionu aktivovaných aplikací a
tady je apel. Apel, dostal jsem za úkol na vás apelovat, na všechny, že v případě, že jste se potkali s pozitivní osobou, nebo cítíte příznaky, choďte se nechat otestovat, prosím. Abyste vyplňovali ty formuláře, tím zrychlujete práci hygieny a celé trasování. Linka 1221 funguje a myslím, že je potřeba poděkovat všem tým lidem, že skutečně podávají skvělé, skvělé výkony. Na závěr mám tady apel za centrální řídící tým chytré karantény Ministerstva zdravotnictví, který mě požádal, abych vám sdělil a vás požádal, všechny naše občany, aby nadále přistupovali odpovědně k testování a spolupracovali s hygienickými stanicemi při dohledávání rizikových kontaktů. Včasné odhalení ohnisk nákazy je zcela zásadní. Bohužel za poslední týden vidíme v systému chytré karantény, že nám klesá dovolatelnost pozitivně diagnostikovaným osobám a jejich rizikovým kontaktům. Pohybujeme se na úrovni jenom 70% dovolatelnosti a jakýchkoliv důvodů. Dovolujeme si upozornit, že včasné dohledání rizikových kontaktů je zcela zásadní pro snížení rizika přenosu onemocnění COVID-19, které, jak víme, se lehce přenáší zejména kapenkami mezi lidmi. Apelujeme proto na všechny občany České republiky o spolupráci s hygienickými stanicemi, praktickými lékaři, protože jinak nám čísla opět vyletí nahoru, včetně hospitalizací v nemocnicích, jak to můžeme vidět v okolních státech. V dalších dnech i s ohledem na částečné rozvolňování opatření musíme všichni položit důraz na eliminaci možných ohnisk nákazy, jako jsou školy, zdravotnická zařízení, pracoviště. A sledujeme klesající trend, sice nákazy ve zdravotnických a sociálních službách, ale musíme být obezřetní, takže chci vás poprosit skutečně, aby jsme to dodržovali. My samozřejmě, a hlavně minister zdravotnictví, pracujeme na projektu antigenních testů. Minulý týden byla Evropská rada, kde jsme řešili vakcínu, tak samozřejmě tohle všechno řešíme, ale držme si palce, aby jsme skutečně se dostali do těch pásem, aby jsme mohli znovu rozvolnit obchody, aby děti se mohly vrátit do školy. Je to pro nás všechny důležité, Vánoce se blíží a já vám za to strašně moc děkuji a těším se příště.